Vážený pane prezidente, nešťastný soudruhu Ransdorfe, milí soukmenovci, Havlovská špína. Dnes myslíme především na vás, drohý Miljo. Ono by bylo snadné vás odsoudit, ale jak my bývalí soudruzi, pane prezidente, tak vy současní bychom měli držet pohromadě a Možná si vzít příklad z takového Jirky Parubka, který navštívil ve vazbě doktora Davida Ráta z čirého přátelství, nesobeckého, nezištného kamarádství. Samozřejmě především si musíme říct, že je vysoce pravděpodobné, já tomu věřím, že to tak bude, že se prokáže, že celá věc je pouhým omylem, nešťastnou náhodou, oči unavené studiem, ruce s těžké prací, snadno se dopustí přepsání, nějaká ta nula sem, nějaká ta desetiná čárka tam, omyl je hned hotov a nemusí se z toho dělat taková tragédie. Na druhé straně měli bychom se připravit i na možnost, že krom nějakých těch drobných lapálí s autem a s poslaneckým platem, máte tentokrát, drahý soudruhu, na krku i opravdový delikt. Co se vlastně stalo? Za tímto účelem jsem rozpracoval dvě varianty. Variantu A, kterou nazývám pracovně Stalin, a variantu B, Janošík. Začněme tou první. O Stalinovi je známo, že před bolševickou revolucí přepadal banky a dostavníky a peníze posílal Leninovi, na tu jeho velkou řínovu. Napadlo mě, jestli jste se nepokusil těch 9,5 miliardy uzmout za tímto účelem, abyste je poslal soudruhu Filipovi, abyste mohli financovat novou revoluci. Tato varianta, velmi romantická a krásná, má ovšem dva kazy. Za A. Ve srovnání s majetkem, kterým komunisté disponují, je to částka tak směšně malá, že by v podstatě nestála za riziko. A za B víte, ono v podstatě není důvod, aby komunisté dělali revoluci. Poměry se stejně zaplať pámbu vracejí celkem přirozeně a sami před rok 89, takže si myslím, že nic podobného není nutné dělat, To by bylo plítvání energií a penězi. Varianta B, Janošík, se mi zdá pravděpodobnější. Jednak pro ní svědčí přítomnost slovenských expertů, kteří se pokusu o jak si uzmutí o něch peněz zúčastnili. Experti z Těrchové ostatně působí čím dál tím více v naší společnosti, já to beru jako takový šťastný návrat k Československu. Všimněte si, že takové experty najdeme i ve vládě a nebo například ve vedení Prahy. Ovšem, Janošivskovskému stylu by přece jen více odpovídala ozbrojená loupež se zbraněmi. Tady si ale myslím, že vysvětlení je jednoduché. Vy, soudruh Ransdorfe, jste bytostný intelektuál. Umíte snad 20 lidských a bezpočet zvířecích řečí, takže loupež se zbraní by byla, myslím, pod vaší úroveň. Mnohem lépe se k vám hodí tzv. zločen bílých límečků. A potom myslím si, že by prakticky nebylo možné se takové loupeže zúčastnit, aniž byste nebyl odhalen kamerami, protože máte takový charakteristický tvar hlavy a zejména tu, že že si myslím, že i pod punčochou by to jako bylo vidět. Pro variantu pokusu o podvod svědčí i zvolená banka. O švýcarských bankách je známo, že jsou velmi bohaté a často skrývají nacistické, možná dokonce banderovské zlato. Takže si myslím, že podobný pokus o podvod by pro vás nebyl ani morálně nepřípustný. Víme tedy co, ale proč? Myslím si, že člověku, který přemýšlí, je to jasné okamžitě. Samozřejmě, tady nás musí vést příslovečný soucit a sociální cítění komunistů. Přece na charitu. Je mi naprosto jasné, že jste se o něch 9,5 miliardy pokusil ukrást proto, abyste je mohl před Vánoci rozdat ubohým, trpícím, chudobným, zejména dětem. Ale policie krutého vykořišťovatelského švýcarského státu. Vám bohužel tento plán zmařila. Švýcaři, možná, že dodržujete svoje vlastní zákony, ale z morálního hlediska byste se měli stydět a soudruha Ransdorfa propustit. Já vám rozumím, drahý soudruhu.